Máme rok 2247, 25. září. Že tady mají září tady. My jsme Zedariáni, my máme září. A já jsem koukal teda, jak se hraje za ten Megacorp, no koukal, no moc jsem nekoukal, protože na to nebyl čas, jako. A vždycky v práci tak jako přemýšlím, a musím se podívat, jak se hraje za Megacorp, musím se podívat, jak se dělá tohle, jak se dělá tamto, v téhle hře, jak tohle, to, pak přijdu domů a... Jo, takže... Není na to nějak úplně čas. Ale letmo jsem tak nějak jako to zkoukl s tím, protože Megacorp se nehraje jako klasická... jako klasický Imperium, protože jste omezení tím sprawlem hodně. My jsme teďka aktuálně na tom maximu víceméně 69 ze 70, což asi nám zamezuje jakýkoliv další rozšiřování, takže co máme víceméně smolíka, jako můžeme, ale bude pak penalizace. To je hezký. Máme taky už maximální kapacitu těch hvězdných základen a i flotila. Nebo naval capacity je naplno. Takže to jsme pěkně uzamknutý a oni vlastně, co jsem tak četl některou tu diskuzi tam, kde se o tom bavili, protože přesně se někdo ptal, jak mám sakra hrát za Megacorp, když nemůžu mít tak velký území jako ostatní a tohle. A lidi vlastně odpovídali ve stylu, že je to všechno o energy kreditech, že megakorpy musí mít úplně mega energy, nebo produkci energy kreditů, protože za to si pak všechno v podstatě vlastně koupí. Asi v tom hraje velkou roli tenhle trh, kde ta měna hlavní jsou energy kredity. Vím, že někdo měl právě říkal, jako, že má 1000 plus 1000 energy kreditů jako za měsíc, protože to je za měsíc, že jo, tahle ta hodnota to plus, takže zajímavé. My co děláme je, že budeme muset asi podpořit někde vznik populací. Tady nikdo není. Teda tady nikdo není, tam jsou lidi. 13, 14, 15, 15. Tady je málo, takže tady dáme decision. Kde to je vůbec? To je Vale, to je... What? Jo, Hadnok, tady. OK. Tady bychom mohli dát decision a udělat growth trošku. Nazdar Michale, vítej. Takže buď spíš, anebo prozkoumáváš nový svět, asi jak já. Abych potřeboval, aby den měl nějakých 48 hodin. By bylo úplně ideální. Tak, my máme na výběr... Leader pool size, což je vlastně množství těch vůdců, ze kterých můžeme pak vybírat, když budeme někoho najímat a můžeme si je taky slevnit. 20%. Speciální budova, což je Alien Zoo. Alien Zoo, to je mimozemská zoo. No, mimozemská. Mimozedariánská zoo. A ta nám dělá Society, Unity, Amenities, to je hezká budova, ale konzumuje 5 consumer goods, spotřebitelského zboží, proč ne? To nám bude zkoumat tady Sungap, mimochodem vědec Sungap je nepojmenovaný, kdo by chtěl být vědcem Sungabem, nechce přihlásit do chatu. A jak to tady vypadá? Avabiáni jsou rivalové Igariánů. Hele, klidně se tady mezi sebou pomlaťte, mně to je jedno, ale přeze mě nejezděte, je vám to jasný? Tak. Jap. Tady máme Kuba Šmejkal. Davide, ty jsi náhodou už, myslím, že někoho měl, co? Takže. Azrael nikoho neměl. Ne, první, předtím byl Skabon. OK, Skabon. Tak, nazdar Basty, vítej.
Jako mám obtížnost, ani nevím, jako vždycky tak nějak normální. Já to nehraju na obtížnosti. No to mě nikdy neužilo. No. Tak, co budeme dělat dál? Já bych potřeboval nějakým způsobem asi si vydindat u nich trošku lepší vztahy. Což je docela problém. Že jsem tak malej proti ostatním, no protože jsem megakorp. Proto jsem malej oproti ostatním. The final rest. Ooh. Ha. To je anomálie, událost a malý, mrňavý, mimozemská nějaká struktura nebo nějaká věc. Simple container holding the remains of alien spacefarer. Prostě je to asi nějaký malý sarkofág nebo něco, prostě kopka. My to můžeme, my jsme zachytili jako ve vesmíru, my to můžeme buď to nechat plavat a budeme mít 250 society, anebo to můžeme otevřít, ale budeme mít plus vědu. Můžeme to otevřít a studovat to. Pojďme to otevřít a studovat to. Věda je pro mě přednější asi teďka. Hrybo sektor nemá pojmenovanýho guvernéra. Jo, myslím, že tam máme ještě jednoho tady. Že jo? Jo, tak ještě jeden. Tak ještě jeden. Kdo tam byl? Azrael tam byl, že jo? A kde pak tě mám, jak se píšeš? Azraelision. Takže guvernér Haribo sektoru, tak si užij gumový medvídky. Pánové, vy mě tady zásobujete s radama. O Pepikovi je 87 držák, no jo. Bez ty hry Megacorp, takže chci jet s Malou říší, ono nejde o to, jestli chci nebo nechci, ale prostě musím. Nebo jestli máte tip, jak s Megakorpem, který má omezený sprawl a všechno ostatní hrát velkou říši přes celou galaxii, tak jsem s ním, ale nejsem si jistý, jestli to jde vůbec. Naval capacity se navyšuje tradicemi a vynálezy, ano, to vím. Ale když ti to nenabízí ta hra, tak s tím hold nic neuděláš. Podívat se na trust v diplomaci a využít jí bonus do jeho růstu akorát. Bonus do jeho růstu kolikrát pomůže na zlepšení stavu a pak se dá navyšovat. Růst přidává garantování soběstačnosti. No, to je hezký, jenže problém je, že já jsem měl zapnutý edikty a mám zapnutý na trust. To je zapnuto. Problém je, že tyhle ty dva, nebo respektive tři, ale dva pro nás nejzásadnější, což jsou Avabiáni a Igariáni. Igariáni jsou despotové a proti nám úplně jako se nechtějí kamarádit, řekněme to takhle. Vyhlásili nám hnedka rivalství, takže smůla. A to samý se stalo s Avabiánama. Takže jestli máš nějaký jako nápad, jak tohle zvrátit, když prostě okamžitě nám takhle vyhlásej rivalství a z minus 20, respektive minus 40, co tam bylo, nám to klesne na minus 140, že jo, minus 100 za rivalitu. Což furt si myslím, že je prostě naprostá kravina, že máme my minus 100, když oni nám vyhlásí rivalitu, ale dobře. Těmhle se nelíbí, že jsme spiritualisti. OK, to beru, dobrý, v pohodě. Že jsme nový kontakt, to se vylepšuje časem a že máme hranice prostě. Jo, to je jasný. Tady oni mají xenofobii, takže smůla. Máme stejné hranice, smůla. A mají na nás klejmy, to jsem si ani nevšiml, kdy nám dali klejmy. Takže tak. Je mi ctí, ale brzo zemřu, je ti 52, ještě 30 let máš, ale. Když se u nich podíváš na diplomaci, tak je tam políčko trust a u jejího popisku se udává, jak na tom jsi s důvěrou, co jí snižuje a zvyšuje.
Rivalita minus 2, ani se nám to nezvyšuje. Okay, trust is a measure of our long-term relationship with this empire and directly impacts the opinion of us, jasně. It increases from maintaining diplomatic and economic agreements with them. Their maximum trust of us is 50 due to no significant diplomatic deals. Dobře, mým cílem jako Megacorp je samozřejmě uzavřít s co největším počtem říší a impérií tuhle tu srandu, což je komerční pakt. Díky komerčnímu paktu já budu moct pak jít za nima, tady, někam, kde jsou, tady, a říct, hleďte se, já jsem skvělej, nejlepší obchodník a chci tady založit svoji pobočku, jo, a oni mi to nechají pak otevřít tam. A budeme moct být kámoši, teda aspoň, co se obchodování týče. Takže... A trust se sníží, pokud zrušíš trust, samozřejmě. Co prosím? Myslíš, jako pokud zruším... Cože? jo, takže otázka je teďka, jak zvednout trust. Mám tohle, takže to nám zvedá o 50%. Stále, ale jsme minus 2. Dobrá, funguje tady něco ve smyslu jako, nazdar, hele, avabiáni, čau, tady máte ode mě dárek, jmenuje se to, já nevím, tisíc energy kreditů. Zvýší mi to trust u nich? Mě už se fakt tyhle diplomacie pletou u civilizace Warhammeru a Stellaris a nevím, ve který z nich tohle jako funguje, ty dary. Víš, že někde ještě jako vyžadování nebo dožadování se něčeho. Zvýší se, pokud jim budeš posílat suroviny. No to je otázka kolik, protože minule jsem jim poslal a ani se to nehlo, myslím, že se to ještě snížilo. Garantování nezávislosti, ale to tuším přidávají 0,75. OK. Měl by to být měsíčně. Hele, vyzkoušíme, uděláme, vyzkouším monthly energy credits. Teď otázka, kolik je tak optimální, aby to nebylo moc, aby to nebylo málo. Aby to mělo nějaký efekt a aby mě to moc jako nezrujnovalo. Jo, čau Azraeli. Přemýšlím jako 10. 10, to je půlka našeho... 20, to je půlka našeho a mám dvě říše, pro kterým to musím poslat, takže... 20 jako není úplně ideální, hele. pošleme do začátku 10. Uvidíme. A to jsou, co to je? Avabiáni, OK. A potřebujeme to poslat ještě tělom s těm Igariánům. Ono nejhorší je, že oni mají Overwhelming Fleet. Což je taky super. Tak, a já mám takový pocit, že třeba zkoumám. Pryč, kšu. Jo, nic, OK. Já si myslím, že zkoumám něco na fleet nebo na něco takového. Ne. Ti to vzali, jasně, hardly sufficient tribute, OK. A tihle to mají, this is hardly sufficient tribute. OK, hardly sufficient. Nějak se jim to nelíbí pánům. Co se začtí Oskox? No, bude nějaký zase takovýto ancient něco. To je dismissive, co je dismissive? To bude... My tam máme jedno, že jo? Ježi, jak se to jmenuje? Fallen Empire? Nebo ty jsme zrušili? Teď já nevím, jestli jsme to zrušili. Ale feťák. Můžeme s nima obchodovat? Co kdybychom... Communications to asi nebudou chtít, co? Pff, tak jo. Fallen Empire. Já, je to ono. Hele, počkej! Han Commerce League? OK. Nejhorší je, že prostě tady je spousta nezabraného území, který by já mohl zabrat, ale já prostě jako nemůžu.
nemám jako jak. Tohle bych potřeboval upgradeovat. A 1, 2, 3, 4. OK. No, no tohle zatím může zůstat, to při nejhorším upgradeujeme potom, ale tohle to musíme teďka... Co tady postavíme dál? Loděnice máme na zedu. Další obranou nějakou tu. Myslím, že trade hub bychom tady postavili asi. Protože tady máme... Rakety jsou stejně k ničemu úplně. Gameland.cz, vítej, díky za follow. Mám si taky pustit Stellaris? Ne. Jo, měj se, Michale, čau. Ti po tobě budou chtít pak jednoho občana do rezervace? What? To vůbec neznám, hele. To vůbec neznám. My jsme se minule nikam nedostali v rámci Stellaris, protože mě tam skřípli všichni, takže jsem se nedostal nikam daleko. Takže ty mechaniky a vůbec fungování tady těch, nebo vůbec to nový všechno v tom Megacorp absolutně je pro mě zatím velkou neznámou, že to objevuju tady. Dobrá, my jsme na tom jak s planetama. Máme 40-42 populace, 13-14. Máme 16-18, 2-4 a 10-14. Populace máme dobrý, housing máme taky tam nějak. Tady máme 0 housing. To bych chtěl asi housing a hlavně by to chtěl asi amenities, co? Ale amenities tady získáme trošku, ale to nám vezme. Aby spíš chtěl asi ty pracovní pozice pro energy kredity, co? Aby vyráběli, takže dělat generátor distrikty. Ale na amenities tady je co? Tady postavíme nějakou spíš budovu, asi special, ne? Jak jsme na tom tady s těma srandama? Můžeme to vykopat? Nemůžeme, missing technology. Máme u všeho missing technology? Ne, tady nemáme, dobrá. Tohle můžeme... What a waste. OK, +2, +2, dobrá. Můžeme to asi všude, když máme přebytek. Guvernér Azraelson získal... Ach jo, další feťák, do prkínka, proč já musím mít vždycky ty feťáky, to je hrozný. Tak evidentně měl pravdu, brzo zemře. OK, 1000. Wow, tady je to brutál. Já jsem měl dát tu džungli, sakra. To si nevšim, že tady ho mám tolik. Tak já budu poslouchat a jdu na ten Dawn of Man studovat, OK. Viděl jsem, populace má tendence se přesouvat z nižších pracovních pozic do vyšších, kdykoliv to jde, tak pozor na to, OK. No a přesouvání z vyšších do nižších trvá nějakou dobu, že jo, protože tam je na to v těch tradicích, v tradicích je na to tady tohle to. Na snižování toho času. Tak, technologii máme, paráda, co vyzkoumáme dál, vyzkoumal bych nějaký zbraňový systémy, protože jsme zase asi těžce pozadu. Takže blue lasery, asi na upgrade. Co je tohle? To je mining laser, to je 922 minus 50 shield damage. Je to lepší? Teoreticky jo, protože to má plus 75 hull damage. A jaký to má dostřel? Range 30, range 40. Accuracy 90, accuracy 75. Je docela nepřesný. Docela nepřesný a na blízko hodně a... Tohle odemkne další větev. Tohle ne, protože to tady není... Tam je tohle. I když to můžeme vyzkoumat kdykoliv, to už máme, částečně jsme získali někde technologie na to. Tak a jo, no já potřebuju destroyery. A nebo zvednout naval capacity. Prostě jo, na tradici. OK, já to mám tady tak jakože rozhozený, ale teď bych fakt potřeboval nutně střelbitě
kapacity. Tohle je fajn, protože to nám zvedne Starbase kapacity. Jo, teď bohužel nemám čas na telefon. Tohle nám zvedne kapacity o 2 Starbase a... Naval capacity, 20%, 20% to je co, to jsou 4 lodi, aha, díky, super. To je super. Na to jsou pevnosti na planetách? Na co? Na Starbase nebo capacity, nebo naval capacity? Tady prostě nic není, co by nám pomohlo, takže to máme asi smolíka. Leader lifespan, to by bylo fajn asi, governing ethics attraction. Proč já jsem, co jsem vůbec chtěl tady? Proč jsem tohle adoptoval? Jo, možná protože jsme prostě církev, takže abychom žili v harmonii, asi tak. Dáme si lifespan. Na naval jsou pevnosti? Fakt jo. To nebývalo, ne? Nebo bývalo? Pevnosti řešili jenom unrest, ne? Soldiers increase naval capacity. Ah, okay. No dobře, increase, ale o kolik? To je jako soldiers jako v tom. Tohle. To asi nebude nic extra, co? Nevím, zkusíme, uvidíme. Máme některé planety, které jsou úplně v pohodě na tom. Na kterých by se to dalo postavit, které jsou v klidu. A... Nemusíme se tam obávat, že by se tam něco dělo. Změnili jsme Megakorpem, okej. Okay. Dobrá, no. Jehle, to jsme zabrali. No prosím pěkně, jsme zabrali, tak stavíme. Jo, vlastně tohle nebude naše, protože to nemáme zabraný, okej. Okay. No, my máme 70 sprol. Jsme skončili asi. Druhá je tady, tady jsme taky skončili. Víc toho zřejmě stavět úplně nemůžeme. A jsme zase tam, kde jsme byli. A už jsme ve válce, ani nemáme... Ani nemáme destroyery, ani jsem je tam neviděl, že bych jako odmítl jako minule, OK, ale... Ach jo. To jsou tihle z těch avabiáni. Tohle je deklarace války. Pojďme zjistit, kdo má mocnější technologie. No kdo asi oni, ne? Ach jo. A přesuňte flotilu sem, pro boha. Jediný, co nám teďka hraje do karet, že máme inhibitory, teda to je jediný, co nám asi hraje do karet. Jo, a já jsem tady zapomněl stavit platformy. yes. Yes. Anomaly. No, budeme muset začít asi brzo chrlit ty korvety i přes limit. Což bude bolet. My máme 12 000 minerálů. 12 000 minerálů. K čemu se to dá použít? K čemu se to dá použít? Jasmak 4, ano, je je neobyvatelný, tak, but not, ale nenavštívený. Já to myslím, že to je, myslím si, že docela tady They Are Beautiful, to není moc dobrý. Co? Dáme tohle.
prodej na marketu. No, to je jediný, co mě jako napadá, že... co mi nevyzíš? Lodě. Lodě mi dej. Jednu loď. Caravan Destroyer. První Destroyer. Díky jako na zavalonou. Nemáte nějaký další? Nemáte jich třeba 20, 30? A nemůžete mi zvednout naval capacity? Co? Ne? Tak nic. No, já mám půlku flotily tady. Takže... jo. Protože, jo, oni už mi zvedli naval capacity vlastně, ok, plus 10%, to je bomba. A protože tady hrozí další nebezpečí, takže to je bomba. A tady bych taky mohl teda asi postavit defenzní platformy. Stavíme. Jako tady máme sílu. Hele, zaplujte od té černé díry někam dál. jsou docela jako borci tady na té základně. Taký protáhlý ksichty asi. kdo tady tomu bude velet? Admirál, kdo tam je? Admirál Mikinek. Admirále Mikinku, no hodně štěstí teda. Jo a... Co má ten Destroyer za zbraně? Trojkový a Large Caravan Cannon. Okay. Tak ano. Ti podobní obchodníci nabídnou tolikrát, kolikrát při... ti to nabídnou tolikrát... Jo, to jo, ne, tak ty, já si dělám srandu. No jasně. Jo, myslím Gor... počkej, sakra, to jsem... asi neměl odklikávat. Musíme si nastavit válečný cíl, tak... my si můžeme claimovat něco, že jo? Počkej, my si můžeme naklejmovat nějaký ty systémy, jako teoreticky si můžeme naklejmovat tenhle systém. Protože ten... my ještě tak nějak jako zvládneme vzít, ale... nemůžeme, protože nemáme sprawl, takže asi nic. Humiliate je docela fajn, minimálně jim to sebere veškerý influence, ale... jaký jsou podmínky Humiliate? Adding a claim to one of the time... OK. No my tam můžeme minimálně dát třeba jen tak jakože pro pořádek claim. Ono nám to otevře kasu z Belina, kdybychom náhodou potřebovali třeba někdy. Kde to je claimy tady? Můžeme... dát. No, teď nám to ještě otevře tohle z toho Conquer, ale my nebudeme dávat Conquer, my dáme přece tak malinkatý tady do okýnky, my dáme Humiliate. Nazdar Acere. Zdravím naše nejvyšší osvícená svátosti z Dardianské církve, ostatní vítej. In the event of status quo, systems we occupy will be released as a new subsidiary if they include at least one planet. We have one claim that are trying to conquer from the enemy. Já chci vést defenzní válku, nechci vůbec se zapojovat do něčeho. Tak, co je tohle z toho? Overcrowding, jo, nemáme housing, ok. Takže budeme muset postavit City District, když nemáme housing. Kubo, jak to tam spravuješ? Nemáš bydlení normálně? Potřebuješ nějakou... potřebujeme nějakou... výstavbu? To je dobrý tohle. A oni to teď neberou jako celá říše. Oni to neberou jako, že jednou už vstoupili na naše území, tak jo, ale prostě oni berou tohle území jako zvlášť a tohle zvlášť. To si myslím trošku je blbost, to by nemělo být asi, ale proč ne? Proč ne, dík. Tak, dík. A co jsem to chtěl? Construction complete. Jo. Pojďme vybudovat další a... Ty stavíš? Jo.
Ne, nebudu to tady rozebírat, prosím tě už. Má cenu tady dělat další trade hub? Asi jo, co? Pro tohle. Co tady? Overall trading? Tohle určitě ne, tohle asi taky určitě ne. Overall trading tady, to asi taky ne. Hydroponics Bay, ale s jídlem problém teďka nemáme. A Crew Quarters taky ne, protože tam žádná loď není. Takže já přemýšlím Overall Trading Company. Pravděpodobně, že by. A tady co? Tady další trade hub, abychom vzali těch 7. To dává smysl. Koukám, že tatínek nevěřících nám vyhlásil válku. Jo, vyhlásili nám válku, parchanti. A nejhorší je, že oni můžou přijet i odsaď. Já jsem na to zapomněl tady. Tohle mě štve už od začátku Stellaris, co existuje, že když máte Star System Charty, tak vás to přesune přímo do toho systému a ne jenom na téhle mapě takhle k tomu. Nebo nevím, jestli to je jenom... To bude asi jenom můj problém s tím. Na Bihamu by to chtělo, tady je to trade value úplně... Hele! Destroyery. Prostě nejsou. Prostě nejsou a nebudou. Pojďme udělat tohle z toho, aspoň budeme mít rychleji postavený a budou o něco malinko levnější. Dobrá, co na tom trhu teda? Co na tom trhu? My můžeme prodávat, ale dobře, no prodávat, za co prodávat? No můžeme, můžeme nakoupit jídlo, můžeme nakoupit víc jídla a dát všude ty decisions, co? To není špatný úplně, to není úplná blbost. Zvednout prostě rychleji growth, protože to by šlo. Tím pádem ty naše, těch pár našich planet rychleji dostaneme nahoru. Zalidníme. Kupme další jídlo. Tak, dáme to dvakrát někde. Tady to máme. Na Haribu to dáme taky. A tady to máme. Na Bihamu to máme. Na Vailu to máme. Na Zedy to dáme ještě. Tak. Per to tam. Dej tu raketu. Asi ani ne, hele. Rakety nejsou úplně ideální. Hlavně nevím, co oni mají za výzbroj a nebudu teďka měnit výzbroj. Okay. Nebudu teďka měnit 1376. OK. Dobrá, kolik máme minus? 20 plus, nebo spíš plus, 20%. Kolik tady máme flotilu? Mikinku, kolik, kde to je tady? 7. Tak, jako máš nastavenou válečnou doktrínu? Unrestricted Wars. Bych chtěl možná Defensive Wars, co? Když chceme jako být defenzní. Ale já nevím, co chtějí ty naše frakce. Myslím, že... Já jsem něco měnil pro ně, ale nevím co. Autokracie, extra... National Authority, extending our influence to dominate subject nations, will please... No, tak na to si budete muset počkat. Autokracie, no tak to... autocratic rule and imperial doctrinal authority, will please... Tak určitě. A... Psionic pursuit, hallowed world. Okay. To vůbec nevím, co znamená hallowed world. Consecrating an unspoiled Gaia world. To jsme dělali. Ale to už asi jsme skončili, myslím, že s tím. Adopting the Mind Over Matter Ascension Perk will please. Mind Over Matter. Ah, to tam je, že jo? Okay.
Minimálně teď by se to hodilo, Defensive Wars. Akorát nevím, co to tam dělá. Violence is claiming of system is only allowed during defensive war. Click to select policy option. Dobře, ale co to má jako... Má to nějaký další jako bonusy, výhody, nevýhody? Plus 10% k obraně, nebo co já vím? To tam nepíšou. Unlocks war is this and to those who serve not cook themselves. Violence is last resort to ensure the integrity of a nation. Claiming other systems is only allowed. No, počkej. Unlocks the ideology cases belly on all empires with differing ethics. Nějaký bonusy by to tam mělo mít. Ha, ne. Do you wish to change? Dobře. Claiming of system is only allowed during defensive wars. Takže my nebudeme moc claimovat nikoho. Jen tak mírnix týrnix. Zase na druhou stranu jako chceme někoho claimovat, když šereme Megacorp, asi úplně ne, ne. Nebo cílem Megacorp je ovládat všechny ostatní pomocí... ekonomie? Pomocí peněz? Energy kreditu? Pomocí diplomacie? A využívat ty vlastně ty impéria, který ovládáme proti ostatním, že? Asi. Question mark. Otazník. Takže... Yes. Proč ne? Uvidíme. Tady bude boom. Tady bude velký bada boom. Jsem si to popletl, pak je ještě jedno nastavení válčení, kdy se udává, zda chceš být no retreat nebo obranou, podle toho je bonus, ale teď jsem zapomněl, jak se to politika jmenuje. Okay. Construction complete. Tady to taky přidali docela dost, myslím, že ne? Tady všechno úplně nebylo předtím. Initial border status open. Native interference, native enlightenment, tady nic, z toho nic není, refugees, population control, slavery purge. Tady z toho nic není úplně. Jak to ovlivnilo? Frakce nijak. Já viděl jsem tam nějaký počkej, oni nemají žádný destroyery, oni mají jenom korvety, dobrá, to je zajímavé. A mají dvojkový lasery a dvojkový coil guny. My máme jenom coil guny a lasery nemáme. Lasery máme jedničkový, ale máme zase dvojkový, myslím, že štíty, kde to je? Dvojkový štíty a dvojkový ty. No, takže a ještě potřebuji zkoumat tohle fusion reaktor nový, protože jinak to nevylepším. Jak je ovládnout? Jednoduše, tady máte naše cetky a vy nám za to dejte naši svobodu. Jo, mimochodem, Avabiáni. Ta obchodní dohoda je doufám zrušená s nima. Ta obchodní dohoda je doufám s nima jako zrušená.